Takže, hello everybody, já vás tady vítám u dalšího videa z série Assassin's Creed 1. Co se v dnešním videu bude dít? Dokončíme Damašek, bohatou čtvrť. A já si myslím, že se na to můžeme hned vrhnout. Takže já se zatím jenom mezi minulým a tímhletým dílem doběhnu sem, aby jsme to neměli nějak moc dlouhý a pustíme se rovnou na ukázku. Ale vítej, proč jí život si jdeš dnes? Jmenuje se Abu Nukul. A král obchodníků z Damašku, nejbohatší muž ve městě, velice vzrušující, velmi nebezpečné, závidím ti, Altaire. No, ne tedy ten okamžik, kdy jsi byl zbyt a sesazen ze své pozice, ale všechno ostatní ti závidím. A tedy výjima těch hrozných věcí, které o tobě říkají ostatní zabijáci. Ale kromě neúspěchu a závisti a podobných věcí, ti závidím hodně. Jestli jsi skončil, mám potřebné informace. Pracuješ rychle, pověz mi, co jsi zjistil. Abu Nukut je zkorumpován až po kořínky vlasů a vlastní soukmenovci jej odsuzují. Vypadá to, že krade peníze určené pro obyvatele tak. Damašku. Super. I ve chvíli, kdy spolu mluvíme, chystá to není moc hezký od něj teda. Jeho strážní a služebníci mají plné ruce práce. Ani si nevšimli, že tam jsem. Velice působivé, můj příteli. Někdo by řekl, že to pokazíš, ale ne já. Já si byl jistý, že to dokážeš. A ty jsi to dokázal. Mm-hmm. Můžeš si dělat, co chceš, dokud nebudeš připraven začít se svým úkolem. Tak to se teda mám. Každopádně si tady vezmeme naše peříčko oblíbený. A asi si půjdeme zdřímnout, jak to tak vypadá. Tak, každopádně teďkon zabijeme Abu Nukula. Jak vidíte, jak už tady máme jenom jednu jedinou čárku. Máme poslední úkol. Máme jít na hostinu a zabít Abu Nukula, který bude tady samozřejmě cíl k eliminaci, takže já se ho rovnou označím. A takhle už se za ním rovnou rozběhneme. On je odsud sice nějaký kousek daleko, ale já si myslím, že tenhle ten díl je zase jako, jakoby zase příběhový. Ty minulý čtyři díly byly vlastně o hledání vlajek, templářů, byly tam vlastně ty nepovinný úkoly, které tady můžeme plnit, povinný úkoly, které tady musíme splnit. Ale teďkon se jako dostáváme zase zpátky k té příběhové linii, takže myslím si, že to jakoby je zase něco trošku jiného a že by se, že jako, že je to takový jako příjemný zpestření toho, té hry, toho Assassin's Creed. Tak, tady se musíme nějak dostat dovnitř. Já myslím, že to nebude žádný problém, takhle prostě jenom to přelezeme přes plot. Tak, výborně. Tak, super. Cíl k eliminaci je tamhle nahoře. Jo, ale my asi tady si musíme poslechnout jeho proslov. Takže, nebo co to tady bude, protože... Tam nemůžeme. Tak, co pak se nám to tady děje? Máme tady nejspíš nějakou ukázku, bych to tak viděl. Vítejte, vítejte! Děkuji vám za to, že jste se ke mně dnes večer připojili. Napiju. Prosím, jeste, pijte, užívejte si vše, co jsem pro vás připravil. Dopřejte si, máte čas, já počkám. Doufám, že je vše k vaší plné spokojenosti. Tak to je ono. Dobře, dobře. Rád vás všechny vidím tak šťastné. Prožíváme dnes těžké dny a musíme se veselit, dokud ještě můžeme. Tak to byla božská věc. Může všechny zničit. Saladin statečně bojuje za to, v co věří, a vy ho všichni bez váhání podporujete. Jen díky vaší štědrosti může ta kampaň pokračovat. Navrhuji tedy přípitek. Na vás, drazí přátelé, díky vám jsme dnes tady. Kéž dostanete vše, co zasloužíte. Tak to je super. Taková laskavost, to bych od vás nečekal. Vy, kteří mě tak snadno odsuzujete a tak krutě. Tak to je... Nepředstírejte nevědomost, máte mě za blázna? Myslíte, že nevím, co si říkáte za mými zády? No vím. A obávám se, že na to nemohu zapomenout,
ale tak proto jsem vás dnes nesvolal. Ne, chci mluvit o válce a vaší úloze v ní. Dáváte peníze snadno a rychle a přitom víte, že tím platíte Rukám, ten je docela ostrý na ně. Ani nevíte, proč bojujeme. Za svatou zemi, říkáte. Nebo proti zlu, které přináší naši nepřátelé. Ale to lžete sami sobě. Tak to je dobrý tvrzení. Čím ho chceš podpořit? Ne. Všechno to utrpení pochází ze strachu a nenávisti. Nemáte je rádi, protože jsou jiní. Stejně jako nemáte rádi mě, protože jsem jiný. Tak to je ono. Soucit, milosrdenství, tolerance. Ta slova jsou vám cizí. Jsou cizí i bezvěrcům, kteří rabují naší zemi kvůli bohatství a slávě. Tak to je super. Dost! Zasadil jsem se jinému účelu. Takovému, který přinese nový svět. V němž budou moci všichni lidé žít bok po boku v míru. Škoda, že se jej nikdo z vás nedožije. Tak to je od tebe ošklivý. Co pak jsi jim to udělal? Zabijte každého, kdo se pokusí utéct. Ale já se nepokusím utéct, víte co? Já se tě pokusím zabít, to znamená, že to vezmu tady tudy. Tak, výborně. Tak, a co uděláte teď, Joši? Jeden. Druhej. Tak, já je tady asi mám všechny pozabíjet, ty lučišníky, co? Třetí. Čtvrtý. Ty jsou ale hrozně jednoduchý, když vůbec nebojují mečem, ale jen tak na mě začnou mířit tím lukem. No já potřebuju tamhle skočit, víš co, takže... Tak, výborně. Zachraňte mě! No ale já s tebou nechci bojovat, víš co, takže... Já to tady vezmu za abunukulem. Nech mě být! No, to asi ne, no. Mě nedostaneš, mě ne! Tak jo. Cože to říkal, že ho nedostanu? Já se jako mlčil, aby jsem mohl se jako soustředit na tu hru. Proč jsi to udělal? Ukradl si peníze těch, které si měl vést. Z neznámého důvodu je poslal pryč. Chci vědět kam a proč. A sakra. Jen se na mě podívej. Již jen má povaha je urážkou pro aristokracii, které jsem vládl. A ta udělala víc, než jen vykřikoval. Teď se si ohli všimnou, že se to trochu stlumilo. Stmavilo. Ne pomsta, ale mé svědomí. Jak mohu financovat válku ve jménu Boha, který mě nazývá zrůdou? Nesloužíš mi Saladinovi, tak komu? Časem to zjistíš sám. Možná už se tak děje. Tak co skrývat? A proč tak temné skutky? Je to tak odlišné od toho, co děláš ty. Ty bereš život mužům i ženám v přesvědčení, že jejich smrt přinese blaho těm, co zůstanou. Menší zlo pro větší blaho. Jsme stejní. Tak to jo. Ne, nejsme stejní. Koukám. Vidím to v tvých očích. Pochybuješ. Ty to tady bereš docela z hurta, jo. Nemůžeš tak jako tak si mrtvý. Zastavit. Budeme mít svůj nový svět. Tak to je ono. To se neboj. To se zvládne. Ne, nebudu s váma bojovat. Nemůžeš utéct. Divil by ses. Ale hlavně on, tvůj pán, který tě platil, tak už nežije, víš co, takže... Co jsi to říkal? Že se mi nepovede utéct? Já se tím nejsem tak jistý, Hoku. Vidíte to? Tak, já myslím, že už jsem jako pomalu utek.
Viděl jsi to? Tak, výborně. Tak, super, ano. Tohle jsem ani nečekal, že tohle udělá, ale tak, takhle to takhle vezmu. A koukám, že tu aplikaci potom, respektive tu hru, budu muset vyrestartovat potom, co... toto... Jo, tady je lavička, jasně. Tak, výborně. Potom, co dotočím tenhle ten díl. Takže ještě zajdeme za... zatím, za naším Almualimem, za naším oblíbencem, oblíbený kulíšek, tak. A kde to je? Já musím jít teďkon do ústředí, takže... Cože, proč? Co jsem zase udělal? Jenom jsem se rozběhl po ulici, co to je, tyjo? Jako to zabijíte všechny lidi, kteří se rozeběhnou? Ach jo. Kdyby to aspoň nebylo tak daleko, jako. Tak, výborně. Tak, takhle to vezmu. Tak, přesně, takhle to mám rád, ano. Vůbec mi to nepřišlo, když jsme běželi tam, že to je tak hrozně daleko. Ale to asi bylo proto, že tam jsme běželi do takového zbatého prostředka a teďkom běžím jako z úplně toho nejzašího kraje. Což je samozřejmě trošku úplně od někud jinut, že jo, úplně je to jinak dělaný. Tak, super, tady takhle vyskočíme. A rovnou se takhle vydáme zase dál, protože už to máme jenom 100 kroků, 90 kroků, 80 kroků, tyjo, 70 kroků, 60 kroků, ano, a už je to jenom kousek, ano, Altair dobíhá do finiše a umírá, ne, to by bylo dobrý, tyjo. Ano, 30 kroků právě teďkon, a už máme jenom, už jsme to přeběhli. Což není dobře. Rozhodně jako to nevěstí nic dobrého, ano, tamhle to je. Takže takhle, tohle to byl dobrý pád. A tady rovnou zajdeme za naším kamarádem. Kudova vláda teroru skončila. To rád slyším. Tak to on je zabil muže a ženy na svém večírku. Byl to jed, nástroj zbabělců. Obvinil je z války, kterou on, jak říkal, chce zastavit. Zvláštní, ale král obchodníků byl znám podivínstvím. Možná to prostě byl jen důkaz jeho šílenství. Snad. Nezní to přesvědčivě. Promluvte s Almualimem, možná zná lepší vysvětlení. Ano, počkám si, co řekne on. Tak to je ono. Tak, já zase odejdu. Tak, výborně. A teďko my jsme měli být, myslím... Ne, nejsme. Každopádně, teď už bychom odsud mohli mít rovnou přístup jako pryč. Doufám. Jo, ono se to odsud nedá rychle cestovat, tak to je špatně ovšem, takže já půjdu tady do království, protože to zrovna potřebuju. Výborně, ano. Chci přesunout rychle do Masyafu, protože tam budeme mít rozhovor s Almualimem. Abyste nestratili hybnost a jakmile se cesta uvolní, přejděte do sprintu. No, vidíš to? Vidíte to? Takhle přesně to má být. Výborně. A jsme u Almualima. Jak si přeješ? On je tamhle. Donesla se ke mně zpráva o tvém úspěchu. Jsem ti vděčný a se mnou i celá země. To jsem rád. Fakt, že jsi nás zbavil těch zkorumpovaných vůdců, jistě prospěje věci míru. Tak jak si můžeš to je být dobře. Tak jistý? Způsob, jakým někdo vládne, se odráží v lidech. Očistíš-li města od korupce, očistíš i mysli a srdce jejich obyvatel. Naši nepřátelé s tím nesouhlasili. Jak to myslíš? Tak to je super. Každý muž, kterého jsem zabil, říkal něco podivného. Ničeho nelitovali. I tváří v tvář smrti si byli jisti svým úspěchem. I když to nepřiznali přímo, něco je spojovalo. Tím jsem si jist. Altaire, je rozdíl mezi tím, co nám někdo říká, a mezi tím, co skutečně je pravdou. Většina lidí se s tím moc neobtěžuje. Je to tak jednodušší. Ale jako zabiják rozlišovat musíš. Pochybovat. Tak co ty muže spojovalo? Nicméně jako zabiják máš i povinnost zahnat tyto myšlenky a důvěřovat svému veliteli. Bez pořádku žádný mír být nemůže. A pořádek vyžaduje autory. Koukám, ten už ztrácí docela nervy, Almualim. Napřed mi nařídíš, abych byl ostražitý a pak chceš, abych nebyl, tak co z toho? Otázka bude zodpovězena, až si ji nebudeš muset dál klást.
Nepředpokládám, že jsi mě povolal jen kvůli tomuto. Dobrá. Opět se ti vrací část bývalého postavení i výbavy. Ještě dva vůdci zbývají. Jdi a postaraj se, aby jejich vláda skončila. Neboj se, to já se postarám. Tak, kde pak máme naši výbavu? Spok jsme to dostali. Synchronizace DNA zvýšena, to je super. A dostali jsme nějaký bodky, asi bych to tak viděl. O, nová schopnost, obnovení rovnováhy a vůbec získaná nová schopnost Jesper na meč, poškození, můžete se procvičit na nádvoří, to se nechci procvičit na nádvoří, ale ještě odsud takhle jako z Masyafu odejdu v tomhletom díle. Ano, ty už tady zase čekáš, nechci, ne. A to je, zdá se, že mi žádný maminko, pořádně uchopit zbraně. Maminko, kup mi koníčka, tohle to vážně je hrůza. Ne. Ne, promiň, kámo, já nemám čas, jako nebudu ti tady nic předvádět. A ano, hrozně moc jsem zaneprázdněn, úplně mega moc. Prostě ne, nebudu tady s tebou vůbec jako nic šermovat, já se všechno rád učím, hezky zaběhu, tak. Tak, tady by to mohlo už, ano, výborně, a já momentálně chci jít do Akr. A půjdeme do periférie, ne, půjdeme do ústředí, protože o tamtud to bude mít samozřejmě blíž. A rovnou si objevíme naší první důležitou tu, naší první důležitou rozhlednu, protože to je samozřejmě to, co děláme na konci jakoby každýho tohohle dílu, kdy dokončíme jedno město, tak si uděláme jakoby hned další rozhlednu. Tu první vlastně, takže já se tady nebudu s ním povídat, protože to je samozřejmě to, co momentálně nechci. Tady vylez, prosím. No, výborně, koukám, že to zvládáš vylézt, tak. A tady by se nám mělo otevřít, ano, tady výborně rozhledná, není úplně moc daleko, což je super. Já jsem v to doufal, že nebude nějak výrazně daleko, protože i když tohle video je trochu kratší, tak já myslím, že už je takový jakoby komplexní docela. Takže jenom uděláme jakoby... Nemám tady co dělat, promiň, ale ty tady už taky nemáš co dělat, takže asi tak, no. Ty už tady prostě ani nejsi, víš co? Tak, super. Takže já tady tohleto rovnou takhle se podívám. Takhle to tady... Tyjo, ten orel sedí přímo v nás, cože? Co to je za bug, co to je za glitch? Nechci grafický bugy nikdy nejsou moje hobby, jako nikdy nebyly. Tak, každopádně máme první rozhlednu z 11, jak můžete vidět, tady se nám už odemkly všechny ostatní rozhledny, což je úplně hrozně super a rozhodně budeme příští dva díly zase věnovat tomu, že budeme odemykat rozhledny a plnit všechny ty úkoly, co tady jsou, takže se rozhodně máte na co těšit. Já vám každopádně děkuji, že jste zhlídli tohleto video, pokud se vám tohleto video líbilo, tak se nezapomeňte kouknout na další video a já se na vás v ní taky budu těšit, takže zatím, sayonara přátelé.